Motýl rozhlasové hry. Ten džbán vám přijde draho, kazi světí. Klid, paní Malto, klid. Soud všechno spravedlivě posoudí. Spravedlivě? Vy chytráci, chcete spravedlivý soud nad rozbitým džbánem? A která spravedlnost mi ho spraví? Spravedlnost mi leda přisoudí džbán. Ale co s ním spravím? Děkuju. Takový soud mi stojí sotva za střev. Přestaňte vyvádět. Co zmohu víc? Nechte ji dračici a pojďte, otče. Vím dobře, že džbán ji tolik nemrzí. To větší malér bude se svatbou. Paní chce tu věc mermomocí spravit. Spravovat malér se svatbou? Ty lotře! Svatba má pro mě leda cenu střepu. Co říkám střepu? Rezavého drátu. I kdyby se ta veselka jen leskla, jako džbán do včerejška na Římse, chytla bych ji a roztřískla ji vejpůl o tvoji hlavu, až by zahučela. Naštěstí není třeba. Ať visím, jestli tu couru... Ruprechte! Jdi pryč. Miláčku. Nechci tě už vidět. Věř mi. Ty prostopášná... Nedopovím co. Dovol mi pošeptat jen slůvko. Ne. Pojď, nenecháš se, Evo, urážet. A tohle nemehlo už brzo pozná. Co svede kaprálova lískovka? Pýchy má plný džbán. Dám celé jmění za to, když lotru spadne hřebínek. Maminko, nechte řečí. Vezmu džbán do města k šikovnému mistrovi. Pro vaše potěšení snad ho spraví. A pokud přijde na zmar, kupte nový. Všechny mé úspory si vezměte. Co je to džbán? Jen kousek bídné hlíny. Nestojí za všechno to dopuštění, i kdyby pamatoval Herodesa. Jen kousek hlíny. Holka, to je k smíchu. V tom džbánu vězí i tvá dívčí čest. Obě jsou na padrť, to vidí každý. I když Bůh smýšlí jinak a my s ním. Jen soudce může střepy zase slepit. Má k ruce drába, karabáč i kládu. Ať ničemníka pošle na hranici, vrátí lesk džbánu a očistí tvou čest. Pro pána krále, pane Adame, na vás je pohled, co vás potrefilo? Zaškobrdl jsem tady na podlaze a přitom nikde kámen, kde bych brk. A kdy pak se vám přihodil ten malér? Před chvílkou, když jsem vstával z postele. Broukám si svoji ranní modlitbičku a tu máš, vletím do bílého dne, ještě dřív, než se kale rozbřesklo. Pánbůh mi přál a vymknul jsem si nohou. Levou. Pravda, je jako kopyto. I vizáž máte jaksi vymknutou. Obličej? Ano. Jen se podívejte. Opravdu nevypadá příliš vábně. Nos dostal taky na frak. A co oko? Oko nic není. Netrestej mě, pánbů. Modrá se, jako kdyby si ho vzal na paškál hodně navstekaný šafář. V zápalu boje dostalo svůj příděl. Jaký pak boj? To ten prevít kozlík. Kozlík pod pecí? Tak s tím jsem válčil. Z čistého zdraví ztratím rovnováhu a jako tonoucí se stébla chytá zachytím se svých suchých koženek.
Dal se mi večer sušit na hampalku. Já blázen myslel, že mě udrží. Ale v tu ránu praskne úvazek a kalhoty i já se řítíme po hlavě přímo proti rámu plotny, odkud náš kozlík vystrkoval nos. Výborně. Proklatě. Váš první pád Adamův, se tedy konal z Duchny. Tak jest. Dost o tom. Co je nového? Co máme nového? I hrome, pane, málem bych si to nechal od cesty. Poslouchám. Až z Utrechtu k nám jede host. Kdo je to? Mluv. Pan soudní rada Walter. Kdože? Pan rada Walter z Utrechtu. Objíždí rychty, všude reviduje a dnes má dorazit i na náš úřad. Dnes? Přeskočil vám snad? Na mou duši? Včera se stavil při hranicích v Hole. Tam zkontroloval místní kancelář, spočítal kasu, zvizitoval spisy, sesadil soudce, ba i písaře. Proč? Ani nevím. Z moci úřední. To není možné. Je to, jak jsem řekl. A ještě taky... Ved s tím. Jak je libo. Po ránu byla scháňka po rychtáři. Utekl z domácího vězení. Hledají ho, až přijdou do stodoly a on tam visel na krokevním trámu. Neříkejte. Dík bohu pomohli mu. Odřízli chlapa, třeli, polévali, takže mu zachránili aspoň život. Je tedy živ? Je. Jednou nohou v hrobě. Musel jim odpřísáhnout protokol. Všechno mu zapečetili a zamkli. Úřad už taky předal. Hrom a peklo. I když ty události pana radu trochu pozdrželi, mám čerstvou zprávu, že jeden sedláček už viděl kočár s přípřeží určenou sem rovnou k nám. Safraporte, tože viděl? Vážně? Přesně tak. Dorazí do oběda. Do oběda? Jste, předpokládám, přítel. O mytí rukou máte přece pojem. Rád byste získal hodnost soudcovskou a také právem. Zasloužíte si ji. Ovšem čas, chlapče, dosud nedozrál. Zatím si na ní dejte zajít chuť. Jáže chci rychtu. Za koho mě máte? Svedete řečnit jako filozof. Dnes na to ale není správná chvíle. I Demosthenes uměl mlčet, víme, a proto mějte na mysli svůj vzor. Já sice nejsem vládce makedonský, nicméně dovedu být stejně vděčný. Tak vy mi nevěříte? Dejte pokoj, což pak jsem někdy... Dobrá, o tom jindy. Teď ale, synku, pojďme bez okolku obhlédnout naše soudní almary. Musíme srovnat spisy, jsou jich stohy, co říkám stohy, papilonská věž. Dej pán Bůh dobré ráno, pane soudce. Pan rada se vám tímto ohlašuje a ráčí pozdravovat. Krista pána, což pak už v Hole skončil? Ano, skončil. Už je tady. Už je tu? Hej, Lízo! Klid. Co teď? Vzkažte pěkné poručení. Co dělat? Čeho nechat? To je hrůza. Vašnosti, už jsem tady, dobré ráno. Kdo je? Pan rada? Ale nejen služka. Límeček, vázánku, plášť. A co vesta? Aha, tak honem kabát dolů. Pane, K službám? vyřiďte prosím, že pan rada je u nás vřele vítán. Čekáme ho. Ruci, já jako rychtář se mu bohužel omlouvám. Omlouváte? Omlouvám, vždyť je mi zlé. Jsem jako polámaný, krk, nohy, zkrátka podívaná k pláči. A navíc marodím, mám běhavku, jsem hrozně lekavý. Vy jste se zbláznil. Čekáme pana radu s potěšením. Vyřídím. Má úcta panstvo? Vem tě čert. Ještě by hosta vypoklonkoval s lucernou ze vsi. Co vlastně chcete? Čerta. Čerta?
Je mi zlé, hrozně. Lízo! Co račte? Totiž... Nedá se nic dělat. Dobrá, přines sýr, šunku, máslo, wursty. Láhev vyzvedni z registratury. A taky koukej, přines paruku. Šup, ležíme si folianty, běž. Milost, pane, kde by se tam vzala? Co meleš? Vždyť přece... Co? No, včera večer, když tlouklo 11, Tak mluv. jste přišel domů už bez paruky. Vzpomeňte si. Já bez paruky? Cože? Opravdu. Přišel jste bez ní, pánbůh je mi svědkem. Druhou má v opravě váš parukář. Já, že bych... Ano, pane, na mou čest. Když jste se vrátil, měl jste hlavu holou. Říkal jste, že jste upadl. Už víte, musela jsem vám z čela setřít krev. Ty nestydo. Já mám svou poctivost. Ten šrám je ze včerejška? Šrám je z dneška. Holka leže, až se jí práší od huby. Jdi za kostelníkem a řekni mu, aby mi půjčil svoji vlásenku. V té mé se okotila kočka, mrcha. Ležela zasviněná pod postelí. Kočka? Ne, paruka. Mé slovo, synku. A kočka má 5 koťat, žluté, černé a 1 bílé. Černé utopím. Co se dá dělat? Nechtěl byste kotě? Z paruky? Čert mě vem, jestli vám lžu. Odložil jsem si včera vlásenku na verbánek a šel jsem klidně spát. V noci jsem do něj kopl, ona spadla Kočka ji pěkně chňapla na mou duši. a pod postelí se vám okotila. Když jsem dnes ráno uviděl tu spoušť, kočku jsem vyhnal. Bravo. Je to verbež. Pořád se chce jen pářit nebo kotit. Můžu už jít. A pěkně pozdravuj sousedku kostelnici. A vyřiď, paruku, že ji do večera vrátím. Jen před kostelníkem bude radši sticha. Rozumíš? Však já už to nějak spravím. Synku, mám divné tušení stran dneška. Měl jsem vám v noci prapodivný sen, že si mě jedna strana sporu chytla a vlekla k soudu, kde jsem sám byl soudcem. Sám sobě jsem si od plic vynadal a přisoudil sám sobě kouli na krk. Cože? Sám sobě? Přesně tak, jak říkám. Jak si sen vykládáte? Sám nevím. I kdyby nebyl vůbec pravdivý, nějakou čertovinu je v něm cítit. Za chvilku dorazí pan soudní rada. Dejte se do práce a žádné strachy. Začněte hlavně z čerstva úřadovat, aby se brzo nevyplnil sen o potrefeném soudci trochu jinak. Rychtáři Adame, dejš pánbu zdraví. Vítejte, vzácný pane, u nás ve vsi. Kdo by se nadál, dobrotivý bože, tak váženého hosta do domu. Ještě dnes po ránu jsem ani ve snu netušil, co nás čeká za štěstí. Pravda, můj příjezd je dost nenadálý. Nejvyšší soudní místa v Utrechtu hodlají zlepšit činnost soudů na vsích. Leckde je bohužel dost nepořádků a zlořádníky čeká přísný postih. Posláním dnešní cesty ovšem není trestat. Chci zjistit pouze daný stav. Neshledám-li ho zrovna výtečný, alespoň ať je vyhovující. Taková šlechetnost je hodná chvály. V lecčems nám vaše milost možná vytkne, že nalezáme právo postaru. Způsobem, pravda, v Nizozemí vžitým už od času, kdy vládl Karel V. Dnes kdekdo bádá, koumá, jak se říká, šíří se nové právní nauky. Osvěďte nás tím světlem právovědy. Buďte tak laskav. Přesvědčíte se už před svým odchodem, že chceme dojít vašeho uznání, můj vzácný pane.
Ale jen zázrakem je najdete v mých soudních aktech. Neboť přísám Bohu, není nám jasné, co se od nás žádá. Ano, je málo jasných předpisů a mnoho těch, co potřebují prosít. A velkým sítem je v nich mnoho plev. Mnoho plev. Ten pán vám zapisuje? K službám jsem písař Licht a o letnicích budu mít odslouženo 9 let. Posaďte se, vzácný pane. Ne, díky. Dnes došlo v hole ke zlé události a pouhé pomyšlení na tu věc mě stále tíží. Možná jste slyšeli... To ano, pane, že prý místní soudce stran trestu domácího vězení propadl nerozuma, zoufalství a oběsil se. Je to ještě horší, co vypadalo zprvu jako zmatek. Blíž prozkoumáno páchne s pronevěrou a v tom, jak víte, předpis nezná pardon. Poslyšte, dneska máte soudní den? My? Ano. Ano, první v tomto týdnu. Povšiml jsem si hloučku na chodbě. Nejsou to... Ovšem, zřejmě asi budou. Procesní strany už se shromáždily. Výborně, pánové. Jsem potěšen, že se smím zúčastnit i líčení. Vpusťte je dovnitř. Rád si poslechnu, jak nalézáte právo u vás ve vsi. Finanční záležitosti a spisy probereme, až odbudeme soud. Jak račte. Ty, Lízo? Máš paruku? Vzkazuje paní Kostelníková, že pozdravuje, ale paruku. Neneseš mi ji? Paruku má totiž na hlavě kostelník. Ještě je na mši. Zatraceně. Co pak je, rychtáři? Prožluklá náhoda. Mé paruky jsou obě v trapu. Navíc ani třetí, kterou jsem si chtěl půjčit, není k mání. Musím dnes, pane, soudit s hlavou holou. Vy s holou hlavou. Ano, bez vlásenky. Mám strach, zda neutrpí vážnost soudu. Nemá snad paruku někdo poblíž? Ne. Co pak pastor nemá vlásenku? Pastor? A nebo pan učitel? Ne, od těch dob, co přišli o prebendy, bohužel z části přičiněním soudu, nemohu už žádat o pomoc. Co tedy počít, pane rychtáři? Počkáme, až vám povyrostou vlasy. Když dovolíte, pošlu do dvora. Jak je to daleko? Jak? Povídám necelou půlhodinku. Půlhodinku. A přitom soud měl vlastně dávno začít. Vím, ale... Posypte si hlavu pudrem. Pomozte si, jak umíte. Mám naspěch. Dobrá, jak račte. Lířinko, pojď sem. Co pak to máte, pane rychtáři, za potíž s nohou? Upadl jste? Ano, dnes ráno, jemnost, pane, z postele. Zdalo se mi, že letím na věčnost, spíše než na podlahu, hrozný pád. To je mi líto, ale přesto věřme, že nebude mít žádné následky. Zvláště nenaujmu mým povinnostem. To doufám. Ať vstoupí strany sporu. Maminko, zapřísahám vás pryč odtud. Tady nás čeká jenom neštěstí. Mlč, holka, teď není pravá chvíle. Paní Marto. Jen ji nechte, otče. A podívejme, Evička a Ruprecht, vejlupek jeden. Rome jsou tu všichni. Přišli si ke mně požalovat na mě? Pověz mi, synku, o čím vlastně jde? O hloupost. Spousta křiku pro nic za nic. Slyšel jsem něco o rozbitém džbánu. O džbánu? Ale někdo rozbil džbán?
A kdo pak to byl? Kdo pak to byl? Ano. Zahajte soud a třeba vám to řeknou. Evičko? Mlčte. Jenom slůvko. Ne, nechci to slyšet. Proč jste přišla? Říkám, abyste mlčel. Evo, co se děje? Jestliže ihned říkám, nechte mě. Hrozně mě, synku, trápí moje noha. Povídám, je to bolest k nepřestání. Veďte spor vy sám, já si musím lehnout. Lehnout kam? Do postele. Zbláznil jste se? Chce se mi zvracet, aby to vzal čert. Ztratil jste rozum? Vždyť jste právě vstal? Evičko, Krista pána, pověz mi, proč jste sem přitáhli? Však uvidíte. Tvá matka drží v rukou džbán. Ten džbán, to přece, je to jen kvůli němu? Ano. A jinak nic? Ne. Opravdu? Nechte mě být, už jsem vám přece řekla. Proboha, poslyš, radím ti, měj rozum. Nestydo jeden. Mám tu předvolání na jméno Ruprecht Dippel, milá Evo. Neslyšíš, jak mi šustí v šose? Kdo ví, na přes rok budeš možná číst i zprávu o tom, že Ruprecht skápl někde v poušti na nevím jakou zimnici či spálu a schánět samet na smuteční sukni. Co je to, pane soudce, za manýry rozmlouvat se stranami před líčením? Co říkal? Prosím, vaše blahorodí. Co říkám já, je doufám zcela jasné. Mluvíte před líčením se stranou potajmu, patrně i dvojsmyslně. Ze svého úředního místa račte vést výslech dále podle předpisu. Zatraceně, teď nevím co a jak. Opravdu, jak jsem skočil, něco třesklo. Pan rada Walter po vás něco chce? Aha, já myslel, chce. A kdo? Pan rada. Popravdě, Hrome, mám jen dvojí možnost. Buď všechno praskne, nebo se to podá. Ano, hned milosti. Co poroučíte? Má už být zahájeno líčení? Proč pak jste, pane, tolik roztržitý? Co je vám? Víte, chovám perličku, indickou. Dal mi ji jeden námořník. A pták má tipec. Poprosil jsem děvče, aby mi poradilo s krmením. Jak dojde na drůbež, hned ztrácím hlavu. Se slípkami se piplám jako s dětmi. Dost. Vyslechněte, prosím, žalobce. Pan písař bude protokolovat. Co vašnost poroučí stran řízení? Vést je dle všeobecných pravidel, či po zvyklostech vžitých u nás na vsi? Arciže podle platných pravidel, která se doufám u vás rovněž vžila. Budete jistě spokojen. Pan písař má všechno připraveno? K službám? Nuže, budiž dán průchod spravedlnosti. Předstoupí strana žalující. Zde. Tak, jméno? Jaké jméno? No vaše. Moje. Příjmení, bydliště, stav a tak dál. Pan soudce žertuje. Já žertuju. No pravda. Je to trochu k smíchu. Zastupuji tu zákon, moji milí. Ať tedy zákon ví, kdo vlastně jste. Taková otázka je nemístná. Znáte tu paní? Bydlí za rohem, milosti, při pěšině za Humna. Je ovdovělá, její muž byl klíčník, má dobrou pověst, chodí k porodům. Pokud ji znáte, pane rychtáři, stačilo pouze do akt zapsat jméno a poznamenat, že je soudu známa. A nyní předmět žaloby. Co? Předmět? Ptejte se po předmětu žaloby. Předmětem žaloby je přece džbán. Jak přece džbán? Ano, džbán. Jen pište. Džbán spolu s poznámkou je soudu známý. To byl můj pouhý dohad. Tak už pište. Je to džbán, paní Marto, nebo není? Ano, džbán. Dobře. Ale rozbitý. Nebuďte malichelná. Prosím vás. A kdo ho rozbil? Jistě tady Ruprecht. Ano.
Víc není třeba dodávat. To není pravda. Vschop se, Adame. Je to lež jako věž? Kouš drzoune, však půjdeš brzo do té věže sám. Slyšel jste, pane písaři? Tak pište. Protokolujte džbán i pachatele a za okamžik případ uzavřeme. A proč tak z hurta, pane soudce? Proč? Nedovedete, pane Richtáři, vést proces podle platných předpisů? Jestliže rozumíte právu takhle, odstupte. Snad vás nahradí pan písař. Postupoval jsem, prosím, na váš příkaz, milosti. Tak, jak je u nás zvykem. Co na můj... No skutečně. Já jsem dal příkaz posuzovat spor podle zákona. A zákony jsou, předpokládám, stejné zde u vás i v celém Nizozemsku. Pokorně prosím za prominutí. My tady totiž máme s dovolením některé zvláštní právní obyčeje a z jejich vlastních postupů jsem, doufám, neslevil dneska, pane, ani mrť. Ovšem i formality v zemi běžné znám důvěrně a jsem v nich jako doma. To jsou mi věci, pane Richtáři. Pak tedy rychle začněte spor znovu. Budete jistě spokojen. Tak pozor. Předneste prosím paní Rulová svou žalobu. Já žaluji stran džbánu. Vidíte džbán? To pravda, vidíme ho. Ne, s prominutím vidíte jen střepy nejkrásnějšího ze všech džbánů světa. Přesně tam, kde je dneska jenom díra, stál Filip Španělský a přijímal veškeré Nizozemí pod svou vládu. Z císaře Karla V. mi zbyly jenom nohy. Rouchouš je v trapu a Filip, tenkrát korunovaný, je taky kaput. Krom své zadní části, ale i ta už dostala co proto. Královny francouzská a uherská dojaté tetinky si otíraly slzičky nad Filipem. Ale teď tetka snad zvedá kapesníky jen proto, že míní splakat sama nad sebou. Arcibiskupa Araského Smitrou vzal taky čert a nezbylo z něj nic, jen kousek jeho stínu na dlažbě. Tu potlučenou ceremonii, prosím vás, paní Marto, trochu zkraťte. Jde o díru, ne o provincie a jejich postoupení, tedy k věci. Já mluvím k věci, líčím, jak byl krásný a jakou prošel, pane, historií. Jistý kotlář ho získal jako kořist ve válce proti zrádným Španělům. Pak obdržel jej mistr Hrobnický. Ten žouželka si z něho zavdal celkem 3krát a navíc jenom vína s vodou. Poprvé, když mu bylo 60 a vzal si mladou žinku. Za 3 roky, když se stal šťastným otcem ponejprv a potom po 15 dalších dítkách napil se po 3, když ovdověl. Prosím vás, k věci, paní Marto, k věci. Mluvím k věci. Když v 660. vypukl požár, neboštík můj muž, budiš mu země lehká. Hrome ženská, kdy skončíte? Když nesmím ani špitnout, jsem tady zbytečná a půjdu jinam, k jinému soudu, kde mě vyslechnou. Můžete mluvit, ale k věci. A v souvislosti se svou žalobou. Povězte nám, jak to bylo s džbánem. Jak to s ním bylo v 660. při tom požáru? Ne. Co se s ním stalo? Nic, prosím, pánové, se nestalo s mým džbánem v roce 660. Uprostřed požářiště
Zůstal celý. Z popela domu jsem ho vytáhla po ránu jako z hrnčířovy pece s glazurou ještě o chlup zářivější. Výborně, o Džbánu už víme všechno. Co se mu stalo i co nestalo. Ale co teď? Co teď? Jsou z něho střepy. A přitom každý střep má cenu Džbánu. A kdo ho rozbil? Ten hňup a rabiát. Kdo? Tady Ruprecht. Pane rychtáři. To je lež. Mlčte, dojde na vás řada. Oběma dám ještě dneska slovo. Zapsal jste vše, pane písaři? Ano. Popište průběh dalších událostí, vážená paní Marto. V 11. Kdy? V 11. Kdy? Dopoledne. Večer. S dovolením, když jsem už chtěla zhasnout. Z postele slyším hluk a mužské hlasy. V odlehlém přístěnku, kde spává dcerka, křik, jako když k vám vpadne nepřítel. Ten úlek. Seběhla jsem ze schodů a co tam najdu? Dveře vypáčené a uvnitř vidím svůj Džbán na padrť. Po komoře se povalují střepy, holka jen lomí rukama a on, pacholek, celý steklý trucuje. Tak vydá. Co? Mluvte dál, paní Marto. A když ho vezmu lotra na paškal, co u nás hledá málem o půlnoci? A proč má na mé Džbány spadeno? Hned blektá, že ho rozbil někdo jiný. Schodil ho ze římsy a utekl. Povídačky. A dál? Povídám, Evo, byl to někdo jiný? A ona nic. Já znovu. Tak byl to někdo jiný? Maminko řekla, co si myslíte? Tak mluv, kdo tady byl? On! Kdo pak jiný? A přísahala mi, že to byl on. Kdo přísahal? Já že jsem přísahala. Co jsem vám odpřísáhla, co? Nic, Evo. Nepřísahala jsem, ne. Mlč, nebo... Proč, paní Marto, hnedka spouštět hrůzu? Jen děvče nechte, však si vzpomene a pěkně poví, co se všechno stalo. Jak pravím, stalo. Jinak ať si zváží, co by se stát i mohlo. Takže pozor. Co slyším, pane rychtáři? Je možné vést se stranami dvojvýznamné řeči? Jestli mi bude coura jedna tvrdit mě do tváře a hambou nesčervená, že v sednici byl ještě někdo jiný, potom je pro mě. Nechci říci co. Přísahám, že řekla, byl to Ruprecht. Třeba, že netvrdím, že pod přísahou. Pana snad něco dodá? Pane soudce. Vážnosti, prosím. Mluvte, Evulinko. Jen pěkně pověz, co jsi včera řekla. Tak řekla si to, nebo neřekla? Kdo neříká, že řekla? Vidíte? Ty couro. Zaprotokolovat. Hanba. Já vážně nevím, pane rychtáři, jak posuzovat vaše počínání. Kdybyste pravým rozbil Džbán vy sám, nesváděli byste podezření na toho chlapce o nic horlivěji. Milosti pro Bůh, jak jste na to přišel? Teď pokračujte, skoncujte už při... Soudíte dnes, mám dojem, naposled. Naposled? Cože? Skoncovat a konec? Konejte svoji povinnost a basta. Obžalovaný, slyšel jste, co řekla proti vám zde přítomná paní Marta? Já? Slyšel, jistě, pane rychtáři. A chcete k tomu ještě něco dodat? Jestli chci něco dodat k žalobě? Chci, s prominutím, pane rychtáři. Na jejich slovech není zamák pravdy. Jste přesvědčen, že všechno prokážete? Ovšemže. Tak spuste ty své plky. To jsou mi, pane soudce, moresy.
Vyzná se v soudním řízení pan písař? Ne. Já? Kdyby vaše milost. Prosím, ne. Ticho. Tak spusťte. Tedy asi v 10 povídám otci. Dovolte mi, prosím, zaběhnout k Evě, k mojí snoubence. Je to tak, otče? Skutečně. Já na to dovolím, ale ne, abys šel dovnitř. Ne, na mou duši. Jenom pod okno. Dobrá, říkám. V 11 buď zpátky. To je jen pořád, co kdo plácal, říkal a konec nikde. Kdy už doplácáte? Vydám se rychle cestou podle Lip k Rulovům, kde je alej obzvlášť hustá. V utrechtském chrámě není temněji. Tu slyším hlásek. To je asi Eva. A s potěšením vyšlu oči směrem, odkud mi uši zprávu přinesly. Hned jim však nadám štváčů, starých drben, ničemných donašečů, protože, můj bože, podle živůtku jsem poznal svou Evu. Jenže u ní někdo stál? Někdo. A kdo to podle tebe byl? Na to se pro Bůh ptáte mě? Tak vidíš. Koho pak věšet, když je lotr v prachu? Neskákejte mu, pane Richtáři, do řeči. A vy prosím pokračujte. Já nemohu nic určitého tvrdit. V takové tmě je každý kocour černý. Musím jen podotknout, že příštěpkář, nějaký Lebrecht, čerstvě vyučený, měl hodnou dobu na mé děvče zálusk. Tak vydá. Lebrecht. Ano, Lebrecht. Dobrá. Jméno už známe. Další snadno zjistím. Zapsal jste si je, pane písaři? Já, pane Richtáři, jsem zapsal všechno. Pokračuj, Ruprechte, můj drahý synu. Protáhl jsem se potichonku brankou a přikrčil se rychle za keřík. Jářku, co slyším? Šuškání a smích? Cloumali spolu, pane Richtáři, sem a tam, že jsem na mou duši myslel... Styď se, ty ničemníku! Holomku, jen počkej, však ti brzo ukážu a pěkně mezi 4 očima, jak umím zpívat. Ještě uvidíš. Po 4 hodině škádlení si řeknu. Nebude dneska nakonec i svatba? Ještě to ani nedomyslím, šup do chalupy, dřív než před oltář. Maminko, vyslyšte mě, pojďme pryč, ať už se stane cokoliv. Mlč, Hrome, dobře ti radím. Huso udákaná. Počkej, já ještě dám slovo. To je zvláštní, divná věc. V tom ale, pane Richtáři, se vzbouří ve mně krev. Sprostá zrada. Lomcuju dveřmi, co mi síly stačí. Ta coura zavřela i na závoru. Rozkročím se a dveře povolí. Čert rohatá. Já vtrhnu dovnitř a vidím, jak se z římsy řítí džbán. V tu chvíli ničema vyskočil z okna. Já už jsem zahlíd jenom jeho šos. Lebrechtův, pravda. Koho jiného? Mizera uvíz v plaňkách nad zábradlím, réva se po nich šplhá ke střeše. Já od chvíle, co vlez jsem do dveří, jsem v ruce držel kliku. A teď prásk. Rozmáchnu se a praštím ničemníka. Dál než na hlavu jsem ovšem nedosáhl. To byla klika? Co? To? Ano, kliká. Tak proto tedy. K věci, pánové. Tak dál. Chlap spadl, chci ho zadržet, ale v tu chvíli, kdy se otočím, hodí mi hrstku písku s kamením ducatým jako kroupy do očí. Pánové, najednou se proměnili chlap, zárubně i země v jednu tmu. Chraň mě Bůh někdy na něj zapomenout. Na lumpa. Kdo to asi byl? Kdo? Lebrecht. Darebák. Jenom jestli to byl on. Kdo jiný? Já zvedám se, mnu si oči, ale v tom holka, Ruprechte, si živý? Pomyslím, nač si tu ruce špinit, řeknu jí o peslici bídné svoje, pěkně štram od plic. Ale marná sláva. Motýl rozhlasové hry. Má slova přehlušilo dojetí. Neboť když paní Marta vtrhla dovnitř a zvedla svítilnu, já spatřil děvče strápené, že by člověk zaplakal. Však paní Marta hrozně soptila a dokola se svojí dcery ptala, kdo rozbil džbán. A ona prý
Že já? Paní Marto, chcete něco dodat? Tou povídačkou, pane soudce, rdousí ten ludrák pravdu jako kuna slípky. Kdo má rád právo, měl by chytit klacek a tuhle noční můru vypráskat. Doufám, že máte po ruce i důkaz. Ano, mám svědkyni, svou dceru. Mluv. Dceru? To nejde, paní Marto. Proč pak? Nemůže svědčit, vaše milosti. Soudní řád, caput quartum, nebo quintum, praví stran džbánů i tem jiných věcí, rozbitých zbojnou cházkou. Co? Že dcery nesmějí svědčit ve prospěch svých matek. Vy máte v hlavě učenost i bludy spatlány dohromady jako těsto. Jde přece jenom o prohlášení. Zda svědčit může, chce a pro koho, vyplyne z řečeného prohlášení. Výborně, prohlášení, caput sextum, bohužel bude nevěrohodné. Přistupte blíž a mluvte, prosím. Slyšíš? Mluv, Evinko, mluv, pano Evo. Myslíš, že stojíš před nebeským soudcem? A toho přece musí každý žvást, zapírání i nepatřičné klepy zarmoutit. Já vím, že jsi rozumná. Řekneš-li, byl to Lebrecht, bude dobře. Řekneš-li Ruprecht, bude taky dobře. Kdybyste radši nechal hloupých řečí. Řečnil jste z moci soudcovské už dost. Milosti, nejsem študovaný člověk. Pán z města asi těžko pochopí, že na venku se musí jednat jinak. Vsadím se, že mi děvče rozumělo. Co mlčíš? Mluv. A jenom pěkně zostra. Maminko drahá! Povídám ti, mluv. Ono se řekne mluv. Jen kde vzít kuráž, když svědomí vám přitom svírá hrdlo. Kož povídám, ty hubo prostořeka. Tak kdo to byl? Co pořád chcete, Ježíš? Ježíš, ten bídak, courou couraná. Co? Že to byl pán Ježíš? Hlouposti, ať pěkně pokračuje. Nestrašte ji a nechte paní Marto i těch cour. Takhle se nikam nedostaneme. Však ona už si vzpomene. To jistě. Mně je už přes 49 let a 50 se chci dožít ve cti. 3. února mám výročí a dnes je 1. Mluv. Tak začni. Rozumíš, co říkám? Přestaňte mě trápit. Srdce mi nad ní puká. Prosím vás, vezmu džbán spravit. Proč nejsem to jen já, kdo způsobil ten pád? Zatraceně. Však říci, já tam byl, to nechceš. Styď se ty, nešlechetníku. Fuj, hamba. A proč se vlastně zdráháš, Ruprechte? To není pěkné, že mi nevěříš. Já už ti přece jednou dala slovo. I kdybys mě byl viděl s Lebrechtem popíjet ze džbánu, měl by si říci, Eva je hodná holka, její ke cti všechno, co činí. Přesvědčím se o tom. A když ne na světě, tak na věčnosti. Na věčnost čekat. Je mi, Evo, dlouho. Já věřím pravdám, které cítím v dlani. Připusťme tedy, že byl u mě Lebrecht. Takovou věc já nemám proč ti tajit, a jinak ať mě země pohltí. Ale ty připusť, že mám třeba důvod nevykládat nic před kmotry a chasou. Proč tedy nesmím, proč, můj Ruprechte, spoléhat na tvou důvěru a tvrdit, že jsi byl u mě ty? Smíš? Říkej si, co chceš. Když nevadí ti, že před tebou plivnu. Prativo jeden, duše nevděčná. Svou čest si ochráním. Mně stačí slůvko, ale to slůvko bude ke tvé zkáze. Smíme je slyšet? Nenapínejte nás. Ruprecht je tedy mimo podezření?
Mlčela jsem jen kvůli němu, pane. Ale když myslí, že mám říci pravdu, tady je. Právem vám tu zapíral. Maminko, Ruprecht nerozbil tvůj džbán. Nerozbil nám ho Ruprecht. Evo! Ne, co jsem včera tvrdila, je lež. Ty jedna, slyšíš? Přerazím tě vejpůl. Ticho, paní Marto, mám vás vykázat. Popište, děvče, průběh událostí. Milosti, v tom vám holka neposlouží. Neposlouží? A podívejme, proč pak? Je hodná, jen ještě trochu nezralá. Před mužskými se stydí. Však je znáte, co v noci strpí, ve dne šmahem za psou. Ta schovívavost je mi podezřelá. Čím dál tím víc mám, pane Richtáři, chuť podívat se věci na zoubek. Pověz nám, dítě, kdo rozbil ten džbán? Můj milý, vážený a vzácný pane, nechtějte na mě, abych promluvila. Mám proto velmi vážný důvod. Věřte, jen z vůle nebe se vám zdráhám povědět více, jen proto mlčím. Že Ruprecht rozbil džbán je nepravda a jestliže si vaše milost přeje, odpřísáhnu to třeba před oltářem. Však kdo to byl, vám říci nemohu. Porušila bych cizí tajemství, jež nemá se džbánem nic společného. Křivopřísežnice, nebojíš se Boha? Uklidněte se, paní Marto, prosím. Povídám, když mi nechce svědčit dcera, přesvědčím vás já sama, pánové. Džbán rozbil Ruprecht. On a nikdo jiný. Jistotně, bez nejmenších pochybností. A proto se mi zdá dost podezřelá ta snaha všechno horem pádem zapřít. Krom rozbitého džbánu měla skrýt včerejší noc i hanebnější rejdy. Musíte, pane, vědět ještě jedno. Ruprechta odvedli. Už za pár dní má odpřísáhnout věrnost praporu. Nebyl by sám, kdo bere do zaječích. Kdo ví, zda holce včera neřekl: Evičko, uteč se mnou, svět je velký, uvaž to, klíče od všech almar máš. Třeba se z kraje dcerka zdráhala. Kdybych je ovšem nevyrušila, mohlo se podařit, co nejspíš chtěli. On asi ze msty, ona z čisté lásky. Co je to za řeči, ty jedu, babo, o klíčích od Almár? Klid. Ona zběhnout. Ruprechte, mluv. A jestli je to pravda? Vraťme se k věci. Spor se vede o džbán. Tak dobrá, nejdříve vám podám důkaz, že Ruprecht rozbil džbán, můj vzácný pane, a pak si doma zjistím ostatek. Vím o svědectví věrohodných úst. Však bych se na ně dávno odvolala, kdybych jen tušila, že vlastní dcera kvůli své matce ústa neotevře. Nechejte zavolat paní Brigitu a ta vám poví všechno podstatné, protože ona o 10:30, povšimněte si, dřív než džbán vzal za své, viděla chlapce s Evou na zahradě. Mluvili spolu páni soudcové. Kdo? Sestra Brigita. Co, já a Eva? V zahradě? V zahradě v 10:30. Mluvil s ní andělsky i ďábelsky a k něčemu ji zřejmě přemlouval. Čert mi byl tohle dlužen. Pošlete hned pro paní Brigitu. Víš, co jsi spískal? Pas nechte, spřerážím ti hnáty. Proč? Proč jsi mi smlčel, že ses k holce měl už o 10:30 v zahradě? Proč jsi to smlčel? Proč jsem vám to smlčel? Protože to, otče, není pravda. Když vám ji tetka prokáže, ať visím. Já za hrdlo a ona za nohy. Počkej, co bude, když tě usvědčí. Ty i ta tvoje vypečená Eva na oko předstíráte neschody, přitom jste ale spolu jedna ruka.
Holka nám tají nějakou hanebnost, aby tě chránila. A proto mlčí. Tají? Nevíš? Tak proč jsi svázal ranec? Vždyť jsem se chystal do Utrechtu k pluku. Myslíte, otče? Vida, do Utrechtu. A proč jsi měl k čertu najednou tak naspěch? Vždyť předvčírem si ani nevěděl, máš jít za 5 nebo za 6 dní? Co o tom víte, pane otče? Mluvte. Velkomožný pane určitého nic. Když se stal večer malér s Sečbánem, seděl jsem doma, takže celkem za to sotva mám případu co poznamenat a jeho nevinou jsem si byl jistý. Ale teď na mou hlavu dopadla novina pro vás, novina i pro mě. Zrada a útěk. Je-li všechno pravda, ať mu sám ďábel rovnou zláme vás. Nač věšet za zradu a volat ďábla. To obvinění žádá důkazy. Tak pošlete už, pane rychtáři, pro paní Brigitu. Vás, jemnost, pane, neunavil už tenhle vleklý případ? Ne, myslím, že by soud měl pokračovat. Buďte tak laskav, pane písaři, zaříďte, ať přivedou ji rychle, ať neotálejí. Čas je mi vzácný. Zatím se, budete-li souhlasit, můžeme trochu protáhnout. Tak dobrá. Co jsem chtěl říci? Souhlasíte-li, až do příchodu paní Brigity pošlu... Co? Strany ven, když dovolíte. A safra. Víte co? Když máme čas, nalejte sklínku, pane rychtáři. Bude mi v skutku potěšením, pane. Ze srdce rád. A všechny prosím ven. Burgundské, na chodbou šup, nebo línské. Vy chcete strany odtud vykázat? Vašnosti. Jedně. S vaším dovolením, zatím, než přijde paní Brigita, pošli je ven. Co? Ne, ať zůstanou, kde jsou. Což pak tu paní budou schánět věčnost. Vždyť bydlí v místě. Budou tady hnedka. Hned, výborně. Vypijem zatím sklenku. Krusy. Kdybych tak mohl být s holkou sám, malou chvilku, prohodit slůvko jinde, nežli před ním. Co jsem to chtěl říct? Jak pak jste přišel, pane rychtáři, k té ozdobě, ba přímo díře v hlavě? Zaškobortl jsem. Tak. Včera večer? Dneska v 6, s prominutím, když jsem vstával. Zaškobrtl jsem a pak upadl. Aha. A o co pak jste vlastně škobrtl? O co? Po pravdě važnosti sám o sebe. No. Padl jsem hlavou přímo na kamna a doposavat nevím, jak a kterak. Pozadu? Prosíme. Nebo popředu? Máte 2 rány, vepředu i vzadu. Právě. Nejprv tak a pak zase onak. No. Nejdříve čelem přímo na kamna a po řečeném karambolu zpátky. Od podlahu jsem chytil ránu v týle. Na vaše zdraví. Prapodivná schoda. Zároveň přijít ještě o paruku. Vlásenka by vám rány zakryla. Neštěstí nechodívá nikdy samo. A jak pak se to vlastně všechno zběhlo? Co važnosti? No, ten malér s parukou. Docela prostě. Včera jsem se večer usadil nad lejstry a sundal brýle. Zahloubal jsem se do soudního spisu a od svíčky mi chytla vlásenka. Nezachránil jsem víc než své 3 vlasy. A druhá paruka je na potvoru u vlásenkáře v městě. Ale k věci. Proč tolik spěchu, pane rychtáři? Pravda, čas pěkně plyne. Ještě sklínku? Náš pachatel? Kdo? No ten, co rozbil džbán.
měl zřejmě taky ošemetný pád. Přísám Bohu. Mám strach, že sotva dneska tu zamotanou kauzu rozmotáme. Ovšem vy ve vsi snadno poznáte viníka podle jeho ran a šrámu. Nirštenské, že? Jak? Nebo Oppenheimské? Nirštenské. Milost pán je znalec. Ano, jako bych sám byl prosud v Nirštejnu. Paní Marto, jsou u vás okna nízko? Nízko? Já myslím okna do světnice, kde spává děvče. Její komůrka je v prvním patře pouze pod sklepenem. Nad dvorkem ne víc než 9 stop. Okna jsou tedy ke skokům příhodná. Ale kdeže? Zeď tam obrůstá réva, vynese kolem okna světničky a její haluzí je samý suk. I kanec, hrubě silný, by se kli jen s obtížemi prodral skrze porost. Co by tam dělal? Nevíte? Já ne. Ruprechte, Ano, pane? povězte mi, vy jste vzal toho Lotra Klikou? Ano. Smím dolít. Ne, Proč? mám dost. Kolikrát jste ho do té hlavy bouchl, když jste se po něm ohnal z okna? 2krát. Darebák, to nám zamlčel. Tak 2krát. A víte, že by z takových 2 ran mohl mít smrt? Smrt? Dobrá, tedy smrt. Kdyby tu ležel, řekl bych aspoň páni, tady ho máte, vidíte, že nelžu. Kdyby byl mrtvý, jistě. Ovšem, kdyby. Milosti, pijme na všechny své lásky. Na dobro, na věrnost a spravedlnost. Jen račte, prosím, paní Brigito. Náš svědek, ano, pane písaři? Milosti tak jest. Paní Brigita. Dobrá, tím doufám případ uzavřeme. Co pak nám nese paní Brigita? Paruku? Ale hleďme. Dejte mi ji. Co je to za paruku? No, Jak? pardon. Paruka byla nalezena v Loubí u paní Marty Rulové. Blíž okna, kde spává děvče, v hustém révoví, visela jako vrabčí hnízdo v trní. Tak? U mě v Loubí? Pane rychtáři, pokud se mi chcete s něčím svěřit, prosím vás v zájmu důstojnosti soudu, buďte tak laskav, povězte mi všechno. Já? Nemáte nic na srdci? Mé slovo. Ta paruka, co držíte, je vaše? Pánové, tato paruka je moje. A u všech čertů je to paruka, kterou mi před 8 dny tenhle kluk měl odnést spravit do Utrechtu, víme? Kdo? Ruprecht? Že já? To se ví, ty moulo. Je to tak. Ale ano, svěřil mi ji. Proč si ji tedy Lotře neodevzdal? Jak jsem ti nakázal? No proč? Ať visím, vždyť já ji odevzdal. Tak, odevzdal. A jak se tedy odstla u Rulových? Řekl jsem ti snad, chlapče, nech si ji, dej si ji na hlavu, vlez k Rulovům a potom ji strať někde ve křoví. Počkej, ty raubíři, mě neoblavneš. Ale já, s prominutím, pánové, myslím, že řečený chlap nebyl Ruprecht. Jak? Co? Když jsem šla včera večer k Rulovům, v zahradě slyším Evu. Šeptala, však v hlase měla jeden hněv a hrůzu. Fuj, styďte se, vy hanebníku, jděte pryč, nebo křiknu na matku. Zavolám skrze plaňky, Evo, co pak se děje? Na to ani muk. Neodpovíš mi. Co pak chcete, kmotra?
Stalo se něco? Ptám se. Ale nic. Je s tebou Ruprecht? Ano, teta, Ruprecht. Jen klidně jděte. Buď si povídám, ať se s ním hádá, jen když ho má ráda. No, a dál? A dál? Nepřerušujte ji. Když jsem se navracela ze dvora Lipovou alejí, už byla půlnoc. Najednou u Martina Plůtku chlap vyskočil. Myhl se mi před nosem, napadal na nohu, měl pleš a smrčel, jako když čoudí smůla, chlup a síra. Nebesa. Zbláznila se z Brigitou. Že by sám Lucifer? Na mou duši. Přece vím, nač koukám a co čuchám. V čertovinách se paní nevyznám. Na ďábla podat udání však nelze. Nepodezříváte-li jiný subjekt pekelníku, nás račte ušetřit. Milost, pane, ať dokončí svou řeč. Vy pověrčiví blázni. Jak je libo. Tady pan zapisující je svědkem. On a vám svědkem? Do určité míry. Já ovšem nevím. Poníženě, prosím, neračte přerušovat výpověď. Nemyslím sice, že jde o ďábla, nicméně výše uvedené znaky odpovídají zřejmě skutečnosti. Dobrá, pokračujte. A když mi řekli o nočním pozdvižení u Marty, hned jsem šla pátrat po Kazi Světovi, co rozbil džbán, a pak mě zblejskl v Lipách. Prohlížím v loupí pod okny to místo, kam se skočil, a najdu ve sněhu pánové stopy. Ale jaké stopy? Po pravé straně sice řádné lidské nohy, nalevo za to hrubé, nemotorné, jako hrob do police. Kopyto. Takový hloupý blábol odmítá. To není ženská možné. Na mou pravdu. Nejdříve podloubím, kam doskočil. Našla jsem koláč rozrytého sněhu, jako by se v něm vyválela svině, a odtud potom kulající stopa. Kopyto, noha, kopyto, zas noha, dál napříč zahradou až Bůh ví kam. Sapristy, darebák se převlékl patrně za čerta. Kdo? Já? Teď mlčte. Měla jsem větší radost než náš hajník, když vystopuje v lese jezevce. V tom také od vás dorazil pan písař a já mu pravím: Pane vašnosti, se soudy o džbán už si dejte pokoj, na viníka jsou paragrafy krátké, ten už si sedí v teple, pěkně v pekle. Vy jste ty stopy viděl? Ano, pane. Ohledně stop by všechno souhlasilo. Byly to stopy kopyt? To ne, prosím. Nohy. A přesto jako kopyta. Povídám, panstvo, to je vážná věc. Znám sice řadu břitkých polemiků, kteří vám s gustem popřou Pána Boha. Neznám však jediného mudrce, co by si troufl popřít soucnost ďábla. Náš případ vyžaduje proto péče na nejvýš výjimečné. Navrhuji před posouzením této kauzy vznést úřední dotaz na soud přímo v Hágu. Zdali je právně možné připustit, že v noci rozbil džbán sám Belzebub. Sotva bych od vás čekal jiný návrh. Co myslíte vy, pane písaři? Vyslechneme-li celou výpověď, vyplyne další ze souvislostí. Já tedy řekla: Pane písaři, zkusme jít po stopě a uvidíme, kam se nám Satan mohl včera podít. Tak začali jsme v místě pod zahradou, kde na mě ďábel v noci narazil. A co dál? Dál pak u jednoho stromu zůstala po něm památka až hrůza. Památka? Ale o tom bych snad ani... Ten zatracený břichabol. Ne, prosím, přejdeme, paní Brigito, tu věc. Povězte nám, kam vedly stopy potom. Kam? Přesně, jak pan písař předpověděl, sem,
Na mou pravdu. Přímo na rychtu. Sem k panu Richtářovi? Snad ne ke mně. Ano, k vám. To přece není možné, aby čert bydlel přímo u soudu. Popravdě nevím, jestli tady bydlí, ale sem vešel, to mi prosím věřte, protože stopy končí na zápraží. Možná, že domem jenom proklouzl. Možná, že jenom proklouzl, to ano. Vepředu stopa. Je vidět stopu? Tam s dovolením stopu vidět není. Protože vepředu je plno šlápot. Proklouzl tedy prošlapanou cestou. Ať vysím, že on zloboch něco spískal v mé soudní agendě. Dám na to krk. Ve spisovně to podezřele páchne. Jestli jsou moje účty v nepořádku, o čemž vůbec nepochybuji, neručím na mou víru vůbec za nic. Ani já ne. Znáte ve vsi někoho, kdo nemá nohu v pořádku? Popravdě znali bychom. Tak, a koho? Račte se zeptat pana Richtáře. Proč pana Richtáře? Já nemám zdání. Richtařím tady ve vsi 10 let a pokud vím, jsou všechny nohy zdravé. Skončete, prosím, ihned líčení. Je-li to vaše přání, milosti? Jedno mi ale trochu neštymuje. Velectění, co tahle paráda? Paráda? Jaká? A tady paruka. Od kdy si chodí satan ve vlásence, jako pan děkan v katedrále na mši? Jsme přece spraveni jen kuse o tom, jaká je v pekle móda, milá paní. Čertiska sice mají vlastní chlupy, ale jsem přesvědčen, že na zemi nosí i paruku. A povím proč. Vetřou se snáze mezi honoraci. Vy ničemníku, zasloužíte si veřejný výhost ze síně. Vás chrání, pravím, jen ohled na důstojnost soudu. Skončete líčení. Já koukám, pane. Koukejte kudy ven z té šlabastiky. Vy věříte, že jsem já, soudce, ztratil paruku včera v révě pod oknem? Chráň Bůh, tu vaši přece zničil oheň hůře než Sodomu a Gomoru. Nikoli, s prominutím jemnost, pane, včera se do ní okotila kočka. Pánové, prosím, neukvapujte se. Proti mně mluví vnější okolnosti, ale teď mi jde o čest, chápete? Dokavat mlčí děvče, máte právo, táži se vás, mě vůbec obviňovat. V tomto vězí, ale jaký je přimět? Já, soudce místní obce, nyní kladu ze svého křesla na stůl paruku. Každého, kdo by tvrdil, že je moje, poženu před Utrechtský zemský soud. Zkuste ji tedy, prosím, nasadit. To není nutné. Pane písari. Sedí vám, pane, zpropadeně dobře. Je jako přímo ze vaší hlavy rostlá. Taková pomluva. Tak? Je mi velká i přes ramena, natož přes hlavu. Tak ještě jednou neskončíme při... Vyhlásím rozsudek, když dovolíte. Prosím, jen račte. Jak se zjišťuje, pachatelem je lotr jménem Ruprecht. Jak? Co? Taky dobře. Nuže dál? A proto odsuzuje se do želez a navíc za zpupnost vůči příslušnému soudci pošlu ho odtud přímo za mříže. Na jakou dobu určím dodatečně. Ruprechta. Za mříže? A do želez? Jen žádné strachy, děti. Už jste skončil? Džbán může nahradit i nemusí. Tak dobrá. Líčení je skončeno. A Ruprecht podá v Utrechtu odvolání. On musí nejdřív podat odvolání? To snad ne. Bohužel do té doby... Do té doby co? Musí za mříže. Do želez?
než přijmou vaši stížnost. Můj bože, ne, vy jste mi pěkný soudce, přitom ten hambář si tu klidně sedí, vždyť všechno spáchal on. No konečně to vám to trvalo. Cože? On? Evo? Džbán rozbil rychtář. Já? Ruprechte, hr na něj! Jen počkej. On? Co? Rychtář! Ruprechte, to on byl včera večer u tvé Evy. Běž, popadni ho a dej mu co proto. Dost! Myslete na důstojnost soudu. Všem rušitelům pořádku. Co na to? Ty jen mu dej, ať máš za co sedět v base. Pánové! Pardon! Za ním! Chyť ho! Rychle! Hrome! Máš ho? Zatracené dílo! Utek! Pusťte mě, ať mu zlámu hnáty! Bude tu pořádek? Ty nezvedenče, slyšel jsi něco o base? Buď ticha, nebo se hrozba snadno vyplní. Ten mizera, ten bídák, špinavec. Tak dej už pokoj, hasačelte. Hanebně jsem tě, Evo, očernil. Dneska a včera ještě hanebněji. Nevěsto moje, panenko má zlatá, můžeš mi vůbec ještě odpustit? Jemnost, pane, teď bude s námi zle. Pomozte nám. Zlé s vámi? Bože, proč? Zachraňte Ruprechta. Má rukovat. Pro rekruty je místem určení, jak mi pan rychtář Adam tajně sdělil, východní Indie. A jistě víte, že odtamtud se vrací 1 ze 3. Východní Indii, máš rozum, děvče. Milosti, hleďte, mám tu tajný list, instrukci, kterou vláda vydala ohledně naší zeměbrany. Ano, tak vidíte, že ovšem dobře vím. Takový podvod. To je neslýchané. Výnos je falšovaný. Falšovaný? Na to dám krk, že, pane písaři? Došla vám tahle cetle z Utrechtu? Nedošla, pane. Zpropadený hříšník na cáru papíru ji padělal. Nováčci mají sloužité ve své vlasti a není ani pomyšlení na to poslat je do východní Indie. Opravdu, pánové, ne? Na mou čest. Podám ti důkaz, je-li pravdou opak, Ruprechta sám ti z vojny vykoupím. Takže mi zalhal. Spravedlivé nebe, ničema jeden. Mučil moje srdce strašlivým strachem. Přišel v noci za mnou, strkal mi pod nos atest pro Ruprechta, tvrdil mi, že mu z vojny pomůže vylhaným vysvědčením o nemoci. Ujišťoval mě, že je se píše, nejlépe i hned. Vloudil se až ke mně a v mé komůrce se dožadoval věcí, které je dívce hanba povědět. Takový šizuň, lhář a hanebník. Kopyto jedno. Pusť ho, děvče, z hlavy. Kdyby džbán rozbil pivovarský šiml, nežárlil bych, má milá, o nic méně. Tak, správně. Pusa na usmířenou. Chcete-li, bude o letnicích svatba. Koukejme, tamhle pod kopcem náš čert belhá se napříč zmrzlým oraništěm. Jako by se chtěl vyhnout šibenici. Opravdu je to rychtář Adam? Ovšem. Tak prosím, běžte, pane písaři, a přiveďte ho, ať si nepřitíží. Je sice z místa zbaven úřadu a vás až do dalšího opatření ustanovují jeho nástupcem. Nicméně má-li účty v pořádku, jak doufám, není důvod k útěku. Buďte tak laskav, přiveďte ho zpátky.
Prosím jich, vzácný pane, jak se doptám v Utrechtu na kancelář zemské vlády? Proč, paní Marto? Kdo ví asi proč? Možná i Čbán se dočká svého práva. Tak, jistě. Je na velikém trhu. A soudní dny jsou v úterý a v pátek. Tak dobrá, pane. Za týden jsem u vás. Děkujeme vám za přízeň a podporu. Pro více exkluzivního audio obsahu a seznam všech rozhlasových her sledujte naši partnerskou stránku na Facebooku Motýl rozhlasové hry.